Dobrý den, to je předpověď na týden. V Londýně bude pršet a zataženo a 12 stupňů. V Barceloně bude teplo a slunečno a 36 stupňů. V Praze bude zataženo a vítr a 13 stupňů. V Moskově bude sní a velká zima a minus 1 stupeň. V Istanbulu bude mlha a málo prší a 10 stupňů. Děkuji a uvidíme se příští týden. Naschledanou.